Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem pirátského Pixel Piracy. My jsme minule skončili tady ve městě, už máme docela slušnou posádku, 5 členů. Evidentně máme možnost nakoupit další členy, teď nevím, jestli se mi to odemknulo, protože jsem dosáhl určitýho levelu, ale myslím, že to bylo vždycky zablokovaný. S každým dalším levelem se něco odemklo, nějaký ten slot na dalšího piráta, a tady to zatím vypadá, že se mi odemklo teda všechno, tak asi to je součást jednoho z nových patchů, což myslím, že přidali i možnost tady takhle procházet jednotlivýma pirátama, až bych musel zpátky na ten hlavní výpis. Přidali i možnost zaplatit všem i výplatu, abych si zvedl morálku, což dělat teda nebudu, protože by mě to zrujnovalo finančně. Dokonce tady co ještě přidali? No tady je to myslím, že všechno. Tady jsem spíš objevil to, že si můžu tady přečíst ty popisky. Už víme, proč nám Roland O'Harad chodí tak pomalu. Není to proto, že by měl tuhle tu velkou zbraň tohle kopí, ale je to proto, že je tlustej. Takže má o 30% nižší rychlost, je po 30% pomalejší. Stejně tak tlustej je tenhle nový pirát Garland Brohan. Taky tlouštík, nevadí, ale je silnej. To jsou sice tlouštíci pomalu, ale když přijdou, tak to tam rozsekají na cucky. To je skvělý. A ten další z nových pirátů, které jsme přibrali, Valu Chadbourne, tak to je, jak to přeložit, no, taková srací mašina. Mašina na bobky. Kadí o 50% rychleji. Tak nevím, co to má za výhody. Výhodu to má, že Lilian bude muset uklízet častěji a nebude mít čas mi kecat do tady pirátění. No, takže my jsme tady skončili ve městě a myslím, že jsme se podívali, že už tady tak nějak moc nic není nakoupit. Tady ještě jsou tady, myslím, že 4, tady ještě jeden za ním schovaný. 4 piráti, které zde chci kupovat dál, abych měl nějaké finance. Uvidíme, jak to půjde tady s těma, kolik jich mám? 5, 6? 5, 6, 6 jich mám. Dobře. Zbraně tady nic extra nemají, protože to už mám většinou buď to ty nejlepší, co se tady dají sehnat, nebo mám ještě lepší jídlo. Jídla mám Habakuk. Umíme rybařit? Ano, skvěle. Takže si můžeme nachytat vlastní jídlo. Navíc jsme zajali loď plnou žrádla, takže toho jídla máme až. Pak jsou tady teda jediný, co je tady důležitý, tak jsou tady ty talenty, ty skill booky a tady se určitě vrátíme pro nějaký skillbook, jestli neobjevíme nějakou jinou tady osadu, nějaké jiné městečko, kde by to prodávali. No, zatím to teda moc nemáme, ta mapa se mi zdá nějaká divná, že se změnila, mám takový pocit, nevím, myslím, že jo, od minula. On proběhl nějaký patch a samozřejmě jsem se nepodíval, co přinesl nového. A no, radši se vždycky nechám překvapit, ono je to takový zábavnější, než to všechno zjišťovat předem a připravovat se na to. No, lepší jít do toho naslepo. Je to pak větší sranda. Máme tady dvě městečka, teda tohle z toho. Tady se prodávají zbraně, mají tam nějaký zboží a je tady taverna. A pak je tady další městečko, tady taky nějaký zboží a něco k lodím prodávají. Tak se půjdeme podívat, co prodávají k lodím. Takhle, součástky žádný kupovat nebudu, to je zbytečný, to jsem se jednak dočetl a jednak si to myslím, že je to zbytečný plýtvání penězma, pojďme tam. Protože, jasně, počkat, uložit, protože ty součástky tak nějak člověk najde, že jo, zajímáním lodím a těch dalších. Co se to začátku týče, tak myslím, že jestli jsem to říkal už nebo ne, tak je nejlepší začít s úplně prťavou lodičkou, jenom 3 bloky, základ a po stranách všichni levelujou, to je krásný. Úplně s takovou prťavou lodičkou začít a hned na první, na kterou narazíte, tak tu zajmout. A máte z toho, na kam všichni se jako vydáváte, to si myslíte, že jdeme jako tady kam. Co tady prodávají teda? Tady nějaké ty na lodě věci a zboží. Tak pojďme se tam podívat teda. No, oni se tam vydali všichni, ale nevím proč teda, protože co
tady budou jako dělat. Jediný kapitán se musí jít, tak co tady má? Lampu? No, to je zajímavý lampa. Jo, tady jsou většinou takový ty dekorační věci. Hele, ten barel. Ten barel jsem neskoušel ještě, uvidíme. Vem ho. To by mělo zabránit jídlu, aby hnilo, aby se kazilo. Rostlinky, ty vylepšují morálku. Posádky. To za 300 zlatáků zatím nejsme zase tak bohatí. Zase tak bohatá sebranka, abychom tady vyhazovali peníze za kytky. 300. To si nemůžu utrhnout tady jako na pláži nějakou kytku a hodit si tam do květináče. To musím kupovat za 300 zlatáků kytku tady v obchodě. To je trošku... Nic. Ale zvířata. Já můžu vlastně zajímat... Mám takový pocit, že jsem to někde četl, že můžu zajímat... On tam dřív, hlavně tam byli dřív papoušci, že jo, tam místo toho Animals tam byl perec. Ale myslím, že jsem někde dřív četl, že můžu zajímat zvířata. A mám nějaký pocit, jestli to tak není, že na ní můžou i jezdit tím piráti. Tak co tady, tu bláho. Tady bude kanon, není tady, bomby tady jsou, wow. A základní kanon, 682. Základní 682. Víte co, já jsem si totiž ještě nepřečetl, jak si pořádně s tím operuje, s tím kanonem. To je hlavní problém. To je ten asi největší problém s těma kanonama, že nevím jak. A myslím, že to zatím kupovat nebudu. Stejně, 969. Víte co, dostanu se do situace, kdy budu potřebovat zaplatit morálku v těm šesti pirátům a nebudu mít prachy. Takže ještě objedeme, co se dá. A do příště... Do příště si swivel gun, tady jsou, nejsou tady nějaký zbraně i střelný. Do příště si vyzjistím, jak se s tím operuje teda. To jsem teďka překuku říkal, že je lepší se nechat překvapit, že jo, ale co tady mají dál? Stůl, nějaký součástky na lodi, to je všechno hezký, ale to je dobrý asi, až má člověk spoustu prachu a je tady... Není tady nic. Ale jdeme zpátky, jdeme piráti, jdeme drancovat. Já budu muset určitě mít, hele, to je ten pomalej Garland Brohant. Ježiš, ty to tady zase celý posrali. Hlavně serte mimo to jídlo, jo. Jsme všichni, doufám. To by bylo docela nemilé, kdybychom na někoho zapomněli. Třeba na Kevina. Hele, dvojka, tak tu si podáme, kterou doufám, že si ji podáme, že si nepodají ani nás, ale myslím, že ty předchozí dvojky byly docela jednoduchý. Furt mi bude nadávat, jo, to už se jí asi nezbavím. Tak. A na ně, kolik jich je, 3, 4, oni se nějak množej. Tak jo, tak jdeme na ně. Kapitán, všichni, Lilian vede útok zase. Prosekejte je na cucky! Na cucky! Masakr, ty bláho. To nemá ani cenu ovládat. A se jim skoro nic nestalo, tady Valu to trochu schytal, ale tyjo... Vyjeli jsme a měl level 2 a najednou má level 7, tak to je paráda. Má pár talent pointů. Ty jo, ten má docela, má sílu hodně velkou. Tady to myslím, že každých 15 talent pointů nebo každých 10. No, na Switchu byl každých 10, zhledem to už má 3. Ale nevím. Dexterity to je na střelný zbraně, tomu dávat nebudeme, to je na prd. Jasně, tam ta rychlost toho pohybu je každých 10 bodíků a dodge je každých 15 bodíků. Zkusíme mu dát trochu štěstí, to je, myslím, že až na 15, no. Tak to dáme na 15. Taky ne, tak na 20. Kurně, měli by to tam psát, aspoň nějaký tooltip poslat, člověk si ten musí pamatovat všechno. Jak to je?
Ano, tak uvidíme. Pozbírejte, co se dá, hoši. Hele, všichni zpátky. Pozbírej to. Všechno to pozbírej. To je truhla, ještě na to nesmíme zapomenout. Tak. Jsme prachatí. Jsme neuvěřitelně prachatí. Tyjo, začíná se dařit docela. Plunder. Tak. Dalších 100 zlaťáků, paráda. Tak můžeme jít dál. Je ostrov. Ale další město. To jsme ještě neobjevili, tohle město. Takže bychom se vydali na ostrov teďka. Od toho můžeme když tak odjet, když tam bude něco drsného. Ty ostrovy jsou teda drsnější, jak jsem si tak všiml. Protože, nevím no, tam je vždycky spousta těch domorodců a ty jsou docela nepříjemný. Čeho jsem si teda ještě všiml, je, že máme docela málo těch náhodných setkání. Vždycky na někde... někde na moři, když cestujeme. Ty vole, tady je party. Tady je party, který se teda nechci zúčastnit ještě. Tohle to, já bych to viděl tak, že tohle to je tak level 3 až 4, jako danger 3 až 4. Spíš 4, protože když dvojka jsou tak 4 piráti, který dáváme docela v pohodě, tak trojka bude tak 5-6 pirátů a tohle to musí být tak 4. Danger 4. To je škoda, že to nepíšou u toho ostrova vždycky. Ale co to je? Event. To jsme ještě nedělali, co? Event. Tak půjdeme na event. A radši si to uložíme. Třeba na nás vystartuje nějaký kraken a sežere nás. Vůbec nevím, co čekat teďka. Jestli to bude nějaký jako pozitivní event, jestli nás čeká něco dobrýho. Třeba nějaká malá morská víla. Au, ne, Roland O'Hara měl nehodu a krvácí. Co dělal? Blboun. Krvácí hodně, já mám náplast. Kde je Roland? Tady. Tak uvidíme, jak bude krvácet. No krvácí docela dost, to z něj teče normálně. Tak já nevím, jestli mu mám dát tu náplast. Mám mu dát tu náplast? Mám tady mám náplast, to zastaví krvácení, pak mám ještě něco, jo, to je ta červená kápě. To dělá to piráta imunního vůči krvácení a to teďka nepotřebujeme teda. Škoda, že ty hlášky se nepíšou někde viditelně. Něco důležitého občas by tam mohlo být. Někdo potřebuje, Garland Bronan potřebuje ženskou. No máme tam Lilian, no tak si můžete vzít. Jo, počkej, tak to bylo jako, to byl ten event, jo? To bylo jako všechno. Že Roland krvácí. Aha. Tak to bylo fajn, no. Tak počkej, tak mu dáme tu náplast a... To bylo jako ono, jo? No tak to je skvělý. To je paráda teda. Již tady bylo to město, ne? Že jo, tady bylo město. Jedem tam. Uložit. Tak to jsou eventy teda. Já myslím, že to bude nějaký ostrov s kouzelným dědečkem. Ježiš, těch bobků tam. Co dělá ta Lilian? To normálně... Jsou všichni v pohodě. Morálka v pohodě. A já vlastně můžu přepínat tady. Haha, to je skvělá vychytávka. Tyjo, všichni jsou na tom skvěle s morálkou. To je paráda. Ty bláho. Teď si to určitě docela brzo nějak těžce pokazí a zemřeme šíleně. Hele, ale už by se to mohlo jako uklidit tohle, protože to mě docela... Jo, víte co? Já nechytám ryby. Já nemám toho. A kam jdeš? Jo, město tady je. No počkej, tady jsme byli vlastně, ne, nebyli, to je to nový město. Co to tady je? Akorát tady mají ty talent pointy a vidíš, tak bychom mohli něco koupit na to chytání těch zvířat. I když na co, že jo, takový pocit, že to bude jenom na... Ne, proč na to útočíte? No. Hele, vajíčko, máme vajíčko. Ne, já jsem chtěl vajíčko, ne tohle. Co jsem to vzal? Takže, co si můžeme koupit? Je tady něco třeba, co bych potřeboval na střílení... Cannon Mastery. Tady bych docela jako bral nějaký
ten tooltip, že by mi to napsalo, co a jak s tím a tohle, no, tak nevadí. Tak se tady čištění máme. Peribasics, to má jeden z pirátů, myslím, že automaticky. Combat Focus to mají skoro všichni, nebo teda většina. No, spíš někteří jenom. Vaření máme, Map Awareness, Location, jo, to je docela dobrý, tohle z toho Map Awareness. To teda, jestli to chápu dobře, tak by mi to mohlo dát ty lokace na mapě, info o nich aspoň minimálně. Hele, máme tady nějaký elixíry, tyjo, ale stojí 439, a radši kupovat zatím nebudu. Rybaření, dobrý. First Mate, tohle to je super, to uvažuji, že to koupím. Aby se nám to nepotentovalo všechno. Protože když mi zemře kapitán, tak First Mate ho nahradí. Ovšem zase, jako můžeme to vždycky nahrát, jo. Máme to uložený, tak proč ne? Oprava lodí, tím ne, doktor. Recovers life of crew while sailing. To léčí posádku, když se plaví. To zajistí rychlejší pohyb, kanon mastery. Jo, no to mě naučí, jak používat kanony, tak to je třeba asi. To bych měl někomu koupit, pokud teda... Studie záchodu. Naučí, jak kadit, jak správně kadit, tak to by potřebovala celá naše posádka, no na to bohužel nemáme prachy asi. A to je rychlejší plavení, ale ty 876 to ne, baby oil, ale dětský olejíček, vyroben z pravých dětí. Sniper shot, nemám žádný střelný zbraně, to je napřed. Je tady něco na ty zvířata, quadro strike, 4 rychlý kritický zásahy, wow, je tam asi 45, no je to docela hardcore. Víc zlata zničení lodí, sniper shot conventory. Tady není nic na zajímání lodí, žádná další stránka tady není, co? Ne. Já můžu přibližovat a oddalovat. To je dověřitelný. Ne, koupíme kanony. To je jedna věc. Taky by se to mohlo vždycky zeptat, jestli to chci opravdu koupit, jako potvrdit se. To bych docela bral. Máme něco na prodej z toho? Tady můžeme prodávat úplně všechno. Paráda, co můžeme prodat? Ale vajíčko dává 2 HPčka a 50 hladu, no tak to není moc, 2 HPčka teda. To máme to krabí maso. Myslím, že jsem chtěl něco prodat. Ty čapky kapitán, tohle, ale to je jenom za 30. Zatím nepotřebuju, nechám to na horší časy, kdyby bylo potřeba. Ne, zase útočíš na to kuře, nechci útočit. Hele, želva. Želva jménem Hank. Tak co pak máme tady? Tady jsou nějaký obrázky, nějaký ty obrazy, no, do kajut asi, tak to zatím teda nepotřebujeme. Já jsem koupil ten barel, já jsem blbej, já jsem ho to nedal. Hele, karty hrací, to mi vydělá nějaký prachy. Zajímavý. Tady taky nic nemají. Tady můžu prodat. Co tady můžu prodat? Jo, já tady mám. No, já bych si musel koupit lampu. Tak koupíme lampu. A musím si koupit. Tady neprodávají. To je blbý, no. Tady neprodávají žebříky. Mám já žebříky? Já nemám žebříky. Nemůžu postavit druhý. Kajutu nemůžu postavit druhou. Můžu zatím postavit takovou tu kapitánskou kajutu aspoň. Ship setup. Decoration. Co je tohle? Je to ta lampa. Ne, to jsem nechtěl. Deco. Exit. Pryč. Ship setup. Deko hal, to je ono. Co je v mis? To je ten barel, super. No, tak postavíme tady. Tak,
Uděláme takovou menší takhle, že by to šlo. Tam vyzkoušíme zatím. To ne. Takhle. Takhle. A deko je ta... To je takhle? To asi není ono, co? Počkej, a tu lampu... A, tu lampu můžu dát takhle, to je skvělý. Tam neexistuje, já aspoň dřív, jak jsem měl ty předchozí let's play, tak tam byly... Tam byla jako stěna, tohle je taky jako zábradlí, no. A já potřebuju takovou stěnu, a to se tady... To je ono, myslím, že tohle z toho. Ne. To je tohle z toho, sakra. jsem prodal zrovna. Super. To tady nemají. Tenhle obchod s božím je úplně na prd. No a to necháme zatím takhle. Máme nějaký hustý plavidlo. Tak. Jinak tady nic jiného není. Tak jdeme, no. Takže úkol do příště. Zjistit, jak se operuje. Hele, ona mi to tam nějak furt dělá pavučiny, takže dáme ještě jednu lampu teda. Tak. Byš to tam... No, dělej Lilian, vyházej to všechno. Tak. Kapitánská kajuta. Bazile, ty mě tady jako budeš... Jsi můj bodyguard, Bazile je můj bodyguard. Toho nikdo nevopije, takže ho nikdo nemůže oblbnout. Aby kolem něho prošel tajně a Bazil mě bude hlídat. Tak, Lilian by tady měla teda pěkně uklidit, protože to tady posraný totálně celý. Ještě jsem chtěl jednu věc z tohle. Tak, tady dáme ten barel a tam bude... Tam by se mělo dávat to jídlo, ne? Rybu tam dáme. To se tam nedá dát nějak. To tam možná dá časem. Tak, a ještě jedna věc. Takže to je další věc na položku. Musím zjistit, jak se ukládá jídlo do barelu. Teď otázka. Z koho uděláme střelce? Někdo, kdo má málo života a je na prd, aby bojoval. No, Lilian má málo života. A jenže Lilian má už... Lilian má to. Má uklízení, může mít dva skill pointy. Teda dva ty. Asi může, co? Uvidíme. Vyzkoušíme. Dáme jí Cannon Mastery. 15 talent pointů. Tak jo. Tudu, máme. Super. Takže umí teďka střílet z kanonu, jo? Jo, výborně. Když bude naše kanonýrka, tak hlavně nesmí umřít, protože musíme koupit kanon. Na něj zatím teda myslím, že ještě nemáme. Všichni jsou na palubě. Tak. Na něj myslím, že ještě nemáme. Tady ten legendární boss, to mě tady docela štve. Půjdeme... Hele, to je další město tady. Půjdeme objevit další město. Nebo půjdeme na tady jeden ostrov, tady jsme ještě nebyli. Uvidíme, co tam bude. Třeba tam bude něco dobrýho. Snad. A v příštím díle, až se podívám, jak se... Ty vole, Lilian. No štuj mě a běž uklidit ty hovno. To je hrozný, ona to neuklidí. Co s tím budem dělat? Budu muset přestavit loď. Co tady je? Kraby? Co to je? To jsou nějaký psy? To jsou hafani. A jich docela dost. Ale jsou tady nějaký ústřice, tam by mohly být perly. No, kolik jich je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mají docela dost života teda. Ty jsou ještě nějaký kraby, ale ty na nás nebudou útočit, když na ně nezautočíme my. Tak to zkusíme. Doufám, že nebudou dělat moc. Tyba, kapitán jde první, to není dobrý nápad. Jouč. Tak, to je masakr. Kapitán schytává těžce. Kapitán rychle na palubu. A vy ho byste krýt.
Kdo schytává? Lilian schytává. Tak, tady se to musí zorganizovat. To je masakr tady, moc velký. Takže, nejvíc co schytává Lilian. Tu jsme teďka povýšili na hlavního kanoníra a ona mi chcípne, ne? Má trochu hlad, tak jí dáme tady krabí maso, jí to zvedne HPčka, krapet. Kdo ještě to schytává? Zatím docela dobrý. Nejvíc to schytal kapitán. Tak, zautočte na ně. Zautoč na tohle parchanta, zautoč na tohle parchanta a ty taky. Všichni na něj zautočte. Tak, ty zautoč na tohle a taky na tohle, zapte ho. Tak. Vy zautočte na tohle, ty taky na tohle a ty běž pomoc na tohle. Tak, běžte ne. Ne, ne, ne. Ty běž zautočit na ně. Lilian půjde na toho slabýho. Jo, to nejde, ale Lilian, to jde někdo jiný totiž. Lilian má 52, 62, dobrý. Lilian, ty běž na tohodle, sakryš, poslouchejte mý rozkazy, vy. Šmídí. Ty běž sem. Tam ten to zvládne. Wow, ten to vykryl, ten útok. Tady jsou dva, sakryš. Tak toho zap. Výborně, tak. Jak jsme na tom? Jak jsme na tom? Pořád dobře. Pořád dobře. Lilian, doraž ho. Výborně. To je souboj, to je napínavý. Ale proč zabijeme toho kraba? Proč útočíme na kraba, sakra? Musíme útočit na ty, co útočí na nás, ne na kraby, který nás víceméně nechávají bejt. Tak. Jak to vypadá? V pořádku. Super. A teď všichni se vrněte na tohle kraba, na kterého zatím útočit nemusíme teda. Ale proč ne? Stejně to tady povraždíme všechno. Tak, kapitán, můžu už jít zpátky. Už je to dobrý, už můžeš jít. Už jsme to přežili. Tak, všechno to pozbírej. Jo, dobře jste si vedli, dostanete přidáno. No, nedostanete, ale můžete si to myslet vždycky. Jo, vidíš, já jsem chtěl tady ty ústřice, no to zvládne kapitán. Ale campfire. Tomu zvedne morálku, to je dobrý. Tak. Co tady máme? Spousta zlaťáků, grinding rozary, zase zlaťáky a kaboom. Co je kaboom? Co je kaboom? Kaboom, kaboom, kaboom. A kaboom je bomba. No jo, to je to, když zemře pirát, tak to vybuchne. Takový sebevražednej trochu. A pírko, to zkušeností. Zajímavý. Tady máme další kuchařský nožík, to nepotřebujeme. To byly prasatá, aha. Prasečí pařát, 600 zkušeností. Ty bláho, to vylevlujeme všichni. Tak, a tady ale Lilian ho hnedka následuje. To je věrná společnice a už se jí to moc nelíbí, protože má nízkou morálku asi. A tady s tímhle útokem na ostrov plný prasat se s vámi rozloučím. A my se uvidíme příště v dalším díle Pixel Piracy, ve kterém snad už budeme mít kanony. Ve kterém snad už budeme mít kanony. A ve kterým snad vyhodíme nějakou loď. Hele, ty běž od toho odkraje, to se mi nelíbí. Ale perla, super. No, vidíte to. A perlu jsme získali. Takže v dalším díle kanony a rozstřílíme nějaké lodě na cucky. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme v téhle posraný bárce příště. Tak čau.